A čaute, tu je MC Brothers. a dneska tu máme, Skywars. áno, je to naša nová Série. z Minecraftu. A máme, vidíte, že máme iné skiny, pretože na server nás pustia iba s týmito skinami, neviem prečo. A sme na server MC Titan, takže poďme hrať. No skočíme tam naraz, ok? 3, 4, hello why? Ok. A... Jsme vedle sebe. Jsme vedľa sebe, čau, čau. To je jen pro 4, tak to já jdu hned do středu. Já jdu, no to nevím, čo, ještě idem. Ještě idem niečo robiť, ale neviem. Dobre, tak treba najprv nájsť, kde je Česká, ja neviem, kde je Česká, aha, tu je doma Česká. Ja mám zlatý meč. To je ti pěkně na prd. Není mi to na prd, je to dobře, ne? Počkaj si. Škoda, že sa nemôžu vyspať, to musíme všichni spať, že jo? Dá se. No, kde je druhá Česká? Máme mír? Jo, máme. No nevím, kde je druhá Česká, to je. Máme to tak jedno. Dobrý, dámy a páni. Já už jsem ve středu, kdyby něco. Okay. Jdu tam já. Já mám 2 enderperly. Kolik bloků si tam potřeba? Pozor, tam je za tebou někdo. Kdo vyhrál? Kdo vyhrál? Mikul nebo? Kdo vyhrál? Ne, on mě zhodil, ale já jsem měl enderperlu. A vyhrál si? Ne, prohrál. Já ti pomstím, Mikule. Teda... Ty vole, on mě zabil. A zhodil se sám. Facepalm normálně. To je facepalm. Ty už jsi skočil? Ne. Vždyť. Já jsem ho zhodil. Ještě jedna. A tohle je to. To je tohle. A tohle. OK. Ale potřebujeme jedlo. OK, takže ten bráško ještě ku mne nejde, Nevadí, já ho tu čakám. Počkaj, zostali jsme tu dva. Takže teraz je, kdo vyhrá? Idem za ním, či nejdem za ním? Ne, choď. Nemám jít? No. OK. Aspoň tak trpezlivě počkám. Možno já jdu na něho, ne? Běž. No. To je jedno. Ale on se prostě... Já, ty vole, já ho vidím. A on má diamantový krumpáč. Jde do ruky. A on mi píše, že monopol. To je co?
Jdeš? Nebo ještě hraješ? Ještě hraju. A zkouším ho závit, ale nedá se to. Počkej, mám tady vajíčka. Netrafil jsem ho. Ty vole, ty vole! Nemáš ty jablíčka, já se snažím. No co, skočím a killnem ho. Skočím a killnem ho. Co ty na to? Jo, skoč. Počkej, nechci. Ja chci tam jít jako, víš, jako taky, lebo já vím, že teraz má zhodí rýchle. On má zhodí, lebo on je úplně pri krajičku a čaká na mě. Nemám nějaké lektvary. Vím, že on má zhodí, takže je to na nič. A risknem to. Mně to je jedno. Ty vole, jde z boku. Ty vole, ne, on mě zhodil, blbec. Vyhrál. Pojď, já už jsem skočil, pojď, jdeš onem, jedno místo. Jo, dobře, skáč. Já jsem skočil. Skáč, ale jako normálně. Já teď skáču, jdem tu na něho. A jak víš, že jsme spolu? Napiš něco do chatu. Počkej. Jo, jsme spolu. A jak to? A kde jsme? Já tě nevidím. Jo. No. Takže já nevím. Kde? Jo. Elixír ohňovou. OK. No, you're my sugar for a lot. OK. Víš o tom, že tu jsou v podzemí diamanty? Jo, vím. Ale já mám Takže ale já jsem mal diamanty čestky, takže mě to má nic. Ale já si jdu vykopat, jo. Já... Počkej, si udělám diamantovou tohle. Lopatu. Protože dřeva bude málo. Ne, mám zlatou sekerku. To si dělá srandu. To není dobrý. Neznáším mě. Neznáším zlatou sekerku. Ne, že neznáším, ne, nenávidím. A ty co? Co? Já nenávidím zlaté sekerky. Já tež ne, to rychle kope, ale rychle se ti to vypotřebuje. Jo. Mám jich rád, ale prostě... Mám jich rád to, že rychle to kope. Ale rychle se to prostě... Ničím. Jo. No kámo, nemážem ty diamantový. Jo, co já mám? Co? Kolik potřebuju na full dia? Někdo už zemřel, takže dobře. Že je pro nás. To já jsem zemřel. Jak to? Protože to...
Já nevím, ne? Dej ono, skoč, alebo tak. No skoč! Ne, Já já to chci dohrát. tebe nebudu čekat. Já jsem tež na tebe čekal. No, ale tak já jsem šel 1-1. A my už tu jsme jenom 4. Hm? Zomrel někdo? Ne, furt to jsme 4. No. Jo, už tu jsme jenom 3. A vyhrává někdo. No, já si kupujem full diafu. A on to normální. Jsou díl, pět. Ještě 2 dia potřebuji. Nemyslí. Ne. Už tu jsme jen 2. Ale ještě nemůžu sledovat, když jsem tě komentoval. No. Už jen jeden dia. A jdu si dělat nejleč. Vyhrál jsem. Hej. Jo. Pojď sem. Tu jsem za tebou. Pojďem. Prepačte za to ticho. Takže 3, Pojď, 4. Pojď, skáč. Dobré. jsme vedle sebe. Půjdem zas na něho. Jo, půjdeme na ní. Aha. Doufám, že nikdo z nás nezemře. Že? No, Ať bude se mnou, napiš jo, pak je kilní. doufám, že zemřeš. Tebe píše, ať bude se mnou. Co? A te bude se mnou. Jo, Někdo k tobě hází. počkej, to je kdo? Táto tu. To je ta holka se jmenuje? Jo, nevím. Asi. Ne, u mě už je někdo, nějaký titán.
Ale tak to byl Titan, že? Proti němu se nedalo kilovat. No tak nevadí. Spadni. Zkusím tě... Já? Jo. Ty vole, tu je Titan. To asi utopíš. No ale ty vole Titan, no. Že jo. Na každého má. Ale já jsem ještě jako, že on mě ještě nekillnul, ale on mě killne. No, Titan. Ty vole, on to vyhrá. No, Titan. Tě killnul? Ne, ale já jsem za stromem a on mě killuje. Ty vole, oni mě dva killnul má. Pojď, 3, 2, 1, teď. Já nevím, kdo má killnul, lebo jeden má... No teraz nevím, kde jsme. Skáč. Skáču. Já tě nevidím. Hele, je tu láva. Jo. Já jsem už ve hře. To je nějaký bug. Co? Já tež. No OK, ale... Musíme se najít. Počkaj, a jsou tu veľa bloky zendu, alebo nebo málo? Co? Jsou tu moc bloky zendu, nebo málo? Jako dřeva? Bloky zendu. Či z enderu. Tu není ani jeden blok z Enzeru. Jsme spolu, dobré. Tam je taková tabulka a tam to poznáš. No to je jedno. Ty vole, kde je druhá čestka? Tady je. Ne. Hele, já mám elixir síly, dobre, to se hodí. A pár věcí se ještě hodí a já se... Já stavím cestu na střed. Jo? No. To si stavíme. OK, takže takto, zoberem si moju rozbitnou sekerku. Víš, která je to sekerka? Jo, vidím tě. Hele, vidíš mě? Dívej, skáču. Dívej se. No, zabij ho. Zabij ho. To nejde, ona mě zadělá do lavy. No, tak to je jedno. Drž mi palce. I na noze. Co? I na noze. Nose. I na. Hele. Ty to neude. Ale já mám takový problém. A víš, jaký mám problém? Ne. Neřeknu, lebo ani já nevím, ale to je to jedno. Nevím. Ty vole, on spadnul. Udržel se a já do něho střílím. Spadl jsi? Ne, ale já zkusím do něho střílet a on... Jo, střílil jsem ho, jo! Ne, on se... Chytil. On je cheater. Tak rychle budem ustávat cestu. On se tam ještě přichytil. Ty vole, to je jaký cheater. To je cheater. Ještě, že natočíme. Potom si ho pozdri. No však jo, ale... Ty jak jsi skočil? Ne. Ok. Ale Ty vole, ale bože mě nezabil. Já ještě hraju. od teďka, když už budeš na areně sám, tak skočíš.
Ty vole, jo, zhodil jsem ho, ne. Ty vole, on se ještě, jo, ne. Jo. Ale on je blbec. On prostě se každou chvíli jen přechytí a zbytečně mi nám šípí. Já. Ale ano. On píše, nestřílejte mě plus, a že ne, prosím, a že, ale ano. Nevím, jestli Jo, trafil jsem ho, nechytil, ne? A on se přichytil, on je taky. Jde si. Nechci spadnout, já už jsem skočil a je tu jen pro 4. Jen pro 4? Jo. Ok, jdu tam. 2. 2, jen pro 2? Ještě 2 místa, takže pojď. Jo, jsem tam. Dobré. Jsme vedle sebe. A ty jsi kde zase? Skáču. Jo, aha, jsme vedle sebe. Víš, jaká mapa je nejlepší? No. Víš ta, které jsou na té mapě 2. No. To je nejlepší. Na tu mapu jsem ještě nikdy nenarazil. Já jo. Asi 3krát, anebo 2krát. Nevím. Jo, mám diamantový meč. A já mám 2 enchantované jabka. Hele, chce se napít dle tvaru síly, když chceš, to já ti ho dám. A víš, kdo tu je? Guard. Který? Ten pomocník. Ten vedle tebe. A kdo je? To je pomocník VIPček adminů. Já mu dám taky, že odpadne. A ty jsi kde? Ve středu. Jo, aha. Proto si taky. No to je jedno. Tady vytažím. A já jsem spadnul. Ale nelžu. No tak to bych se killnul. Ty jsi se killnul? No. Ale chtěl jsi se, že jo? Ale jsem u to... Ne, cože, já jsem stál na jeho ostrově a on mě zhodil, takže spadni. Jsi tam sám. Nejsem tam sám. Jo, ale jen mi 2 spadní. OK, no. Nevím, proč já spadnu, ale OK. Jen pro tebe. OK, jsem tu, takže 3, 4, 3. Dobré. Skáč. Skáč, vidíš mě? Jo. 2 já jsou tady. Ty killnu. Ty killneme. Killnu. Killneme. Killnu. OK? Killnu. Jak chceš. Killneme. OK. I tebe. Sejmu s nima. OK. O, elixir síly. Jak pomenujeme tenhle Skywars? Nevím. Sexy na lobby. Já jsem spadl. Ty jsi... No ne. Jsi Ne, tam ne, já neskočím nikde. Ale tak si tam sám, taky musíš. Nejsem tam sám. Jo, tak jsme se dohodli. Já spadnu. Potom. Ale mně se nechce, protože... No... Na co? Pojď. Ne, já chci jich killnout. No, tak já si zahraju i bez tebe. Okay. Je to jedno, já jich potřebujem killnout.
Já už jsem. Já tady zabiju. Killnu. Protože jsem ho killnul. Tada! Jo! 4 zada. Proč se mi nic nečitelný? To je jedno, vytěžím si jeho dřevo, protože jsem musel vykačat. A jdu na další ostrůvek. Já jsem spadl. Ty silo. No, ty tou dobou to lamím. Spadneš, nebo já už hraju? 1 z 8. Jo, tu jsme 2 na ostrově, takže pojď tu. 2 na ostrově? Jo, no už, já tu jsem s nějakou holkou. Jdu tam! Kde jsi? Já skáču. Já tě vidím, my jsme hned vedle sebe. S tebou tam je nějaký Superman nebo co? Já tu skáču, tu je taková ta Nicole, co se mnou na ostrově. Ukáž, no skáč. To je jedno, já ho musím zhodit. Ok, zhodil jsem ho. Já jsem ho zhodil, ty jsi ho zhodil, Čo? Jo, já jsem ji zadil. Jo. Já mám diamantovou sekiru, tak s ní budu killit. Jo, zlatou sekerku. Tak ona má jiný větší dímič, ne? No, říkám. 6, dobré. Ale zabil jsi ji? Jo, zhodil jsem ji. Jo, guardko. Zemřel. Já mám enchantované zlaté jablíčko a je zlaté jablíčko jen Teď tak. jdu do středu, jo, takže hlavně mě nesejme. Hele, někdo se jmenuje Mikula, jde do středu, mám ho zhodit? A ti ostatní, co tu půjdou, tak ty killuj. Hej, co děláš? Já nic. No to je jedno. Já ti dám tež, to je jedno, ty žide. Ne, ale já jsem úplně na krajičku, takže mě zhodíš úplně v pohodu. Čekání neskoušej. Nic nedělám. Jsme tu 4, takže se snad. Počkej, já tě budu informovat, že kdo kde kam. Budeme se killit nebo jak? Budeme se nám... Ale na konci. No na konci. No dobré. A kdy chceš? Na začátku? Je to Ne, jedno. na konci. Je to jedno. Já až na konci. Je to jedno, můžeme se aj u portálu už. Ne. Jo. Pozor, někdo je za tebou. To jsem já. Pacha, tam je jeden, na mojím ostrově. Ty jsi blbec! Já jsem Ty jsi blbec! Musím spadnout. Nemusím. Tak jsme se dohodli, tak já teď nebudu padat. Ne, já jsem mu spadnul, by mě to zhodil. No veď spadnul jsem, nevidíš, že jsem tady. 3, pojď. Kde jsi? Skáč. Ale nevidím tě. Skáčeš? Tak my jsme naproti sobě. Tak počkej, je tady. Já jdu do středu, já půjdu do středu. Okay. Ty vole, já mám MVP, ale nemám. Vás si koupit. Doufám, že budu mít Ender Perlu. Já tež. Na první Česku to moc nadějně nevypadá, říkám. Ani já? Dobře? Nemám. Já tež ne. Ty vole. Ale nevadí, já si budu rychle stavět cestu do středu. Já nemám, víš co nemám.
Já nemám nic. Já nemám to, co má chlap mít. To je jímovačka, co? Ani ne. Ne, počkej. Já nemám nic. Já nemám to, co chlap má mít. Ty si zpěvat, ty vole. Ty budeš pomalu Karel Gott, fakt. Go. Budu Kája Gott. Kája Gott. A ty na koncertech. Já tě vidím. Ne, to nejsi ty. Tak to seš velký kluk. Ty jsi malý kluk. Kapošin. Morgan zdys. Cože on mi zhodil? Oh my god. Oh my god, baby. Musí spadnout. Jasně. Ty vole. Já nevím, jestli jsem ho zabil. Máš luk a šípky. Ty vole, já zkontroluji tady čestky. Jo, mám šipy? Takže si to vyšší. Dělej. Co je zase? Musí spadnout. Jasně. Jo. Nemusím. Tam sám. Jasně. Já nejsem tady sám. Já jsem tady s tebou. No dobré, tak já skočím. A kde chci skáčet? Ty parašušisto. To je dobrá mapa, hej. Kolik tam je lidí? No? Kolik tam je lidí? 26. Jasně. Jo, 3. Jasně. Pojď honem. Ty vole, ten se pálí sám od sebe. 3 a už si začíná hrát. A jsme tu jenom 3. Ty vole, ne, nestřílej po mně, já jsem. Ty vole. Ty jsi hodný kluk. Kolik mám? 10 čipů mám. Ty jsi měl 20. Já nemám žádný meč, oh my god. Si jdu rychle vykopat dia. Dřevo potřebuji. Jedného jsem zhodil. Tak ty jsi pán. To jsem, co? Jsi jenom. To jen tak nevidíš. A vidím. Ty jsi pán, ale až po mně. Takže ještě větší. Nevymýšlej si. A pak uděláme, toto bude poslední kolo, uděláme spolu. A pak dáme Bed Wars ještě. No to je jedno. Je to? Pojď, mám kolik natáčíme. Jo, 33 minut. Jo, to dáme ještě Bed Wars. No ale teď natáčíme Skywars. No však jo. Bacha, do bacha. Kde mám teď bacha? Ty vole, jednoho budu zhodit. Ty vole, more, to si urobil. To mi pálí 2 z luku. Oh my god. Ty Já vole, chci též luk, ale vy. já jsem ho zabil. Dio. Já chci též luk, vy. Jasně. No, teď mě pěkně dotřeli, no. Teď si mě dají. Ty vole, já jsem vystřelil na něho všechny šípy. Ty vole, ty vole, ty vole. To jsi velký kluk. Dobře, jsme tu jenom 3. A obě dva mají diamantové meče. A myslíš, že já ne? Ne. Ne. Ty vole, já nevím, do koho mám jít. To je moc těžké, to se prostě nedá trefit. Ty vole, Já jsem mrtvý. já jsem ho zabil! Enderpearl, Já jsem ho zabil a mám enderperlu. Ty vole, on mě zabil. Kam
on má veľa vecí. Kámo, ty nevíš, co já mám u sobě. Já jsem ho zabil. Jo. Ještě zaplatíte. Kolik tam máš ještě lidí? Co? Kolik tam máš ještě lidí? Já mám jeden proti jednému. Já mám jen jedného. A chci si zobrat diamantový meč. Chápeš? Dia NPK. A on do mě střílí, takže nemůžu. Jo, prosím, nezabijej mě, nezabijej. Zabij ho. Jasně. Pak teda se připojíme a půjdeme na Bad Wars. Ty vole, dobré. Skoro mě trefil, dobré. Jo, mám ho. A ještě. A je tady Ender Pearl. 2. Ty vole, on mě zabil. Pojď honem. Mám tu ještě 4 místa, skač. Vedle mě můžeš být. Nebo ne. A kde jsi? Máš. Ty už jsi skočil do portu? Jo, a nevím, jestli jsme vedle sebe. Já už jsem skočil, takže pojď ono. No, a co je tady? Co máš za mapu? No, tak trochu písku. Nevím, či je to písek, tak počkej. Trochu písku, kamene. Já mám sníhovou. Ty děláš prdel. Tak dáme poslední toto a jdem už na Bad Wars. No. Co? Jo. A já si jdu změnit nik, já nebudu hrát za to. Jo. Ty vole, mě to trafí, já se bojím. OK, takže pojď do lobby, už pojďme ukončit to. Ne, dohraju to. No, já to čekám na tebe, když dohráš. Co? Jo, tak počkej. Takže i tak, dámy a páni, s vámi budeme loučit, jen počkáme na tady Nádisa. Ďakujem, že nás podporujete v našej tvorbe, čo robíme. A dúfam, že budete podporovať aj naďalej. Teda, ak sa vám toto video páčilo z Skywarsu, môžete nám dať like, čo nás veľmi poteší. Po prípade aj odber a nejaké to zdieľanie. To by nás a komentár hlavne, či vám to páčilo, čo máme upraviť a tak. Som rád, že nás pár ľudí sleduje. A som skočil do portu, to nevadí. Takže s vami, no ja sa s vami nelúčim. A počkali ste na Nádisa a rozlúčime sa v kolu. A jdem na Bad Wars? Jo! Jo? Jo! A už se neptej! Jdu na Bad Wars? Jo! Jdu na Bad Wars? Ten Adis mě tak sere, dámy a páni. No, když si to zasloužíš, tak si to zasloužíš prostě. A proč si to zasloužil? Co tě týral? Jo. Ty vole. Jednou už jsem sejmul, takže už to bude rychle. Teď si uděláme jen furt, Ty jo? velký pán, ty jsi tuto velký pán, ty jsi čávo. Ty jsi. Ty jsi pánko. Já ti dám tež taky čávu. Komu jsem nečal? Comment bon kaka. A víš, kolik mi je let? 2? Jasně. Je mi 5,5. Ale ne. Ještě jsme jen 2. Minecraft Skywars. Vyhrál jsem. Jo.
Mikkel is gewonnen Skywars om MC Titan. 10 plus. Dobre, dáme páni, my sa s vami lúčime a to sa vám video páčilo a čau. Komentár.